Tady vás, kamarádi, na svém kanále opět. Máme neděli 12.11. Teď nám to utíká. Včera byla Martina. A tom jsem měl pořád. Jsem beran, tak i to jak berani jdou proti zdi. Mám tady sotva 6 stupňů. Tak si jdu ještě zahrát. Chtěl bych zahrát zase ještě něco o Vánocích. Kdy byly Vánoce ještě bílé. Další písničky nemám připravený, tak uvidím, co tam dám ještě. Ale chci vám poděkovat za nějakého lajka, za nějaký odběr. Mám přes 3000 zhlédnutí, ale odběru mám málo. Chtěl bych se posunout. Ale dětkovi asi nechtějí odebírat. Potěšilo by mě to, chtěl bych se posunout. S mými pořady jsou sice všelijaký, ale amatérský. To je amatérský zpívání, no. Chtěl bych také potěšit a potěším se i já. A víte všichni, v obchodech jsou strašné ceny, neuměrné k nám. Učejí nás. Paní nadává od rána do večera, co s tím neděláme. Musel bych vzít nějakou zbraň a pak šel, aspoň za něco by šel, možná do nebe. Tak vás ještě jednou zdravím a budu rád, když se podíváte na můj kanál. Jak říkám, jsem amatér. A říkám, proč by amatér nemohl trochu zabodovat i do světa. Kolik nás takových je, tak bychom se mohli podpořit i navzájem. Vidíte, jsem se přeoblík, protože v autě se to pít nedá při hraní. Kravál a drahý benzín. Tak jsem vás také chtěl pozdravit a budu rád, když si dáte odběr a lajka. Tady neustále žadoním. Větší vlogéři a youtubeři škemrají o peníze a přitom jsou sami bohatí, ale já bych se jenom chtěl dostat dál a potěšit se z toho. Je to můj koníček a nechci se z toho vzdát. To víte, v zimě už si tady asi nezahrajou. Pak je zima na prsty, už se to nedá vydržet. Tak vás zdravím a chtěl bych vás poprosit o nějaký odběr a lajka a mít se mnou trošičku takový strpení se starým dětkem. Dělají s náma hokusy, pokusy, to když člověk sleduje, tak pak máte i špatný sny. Tak vás zdravím a přijďte si poslechnout, co nás zpívám. Mějte se hezky a hezky zbytek neděle. A zazpívejte si taky, aspoň přijdete na jiné myšlenky. Tak se mějte.